Uplynulý evropský šampionát v Mnichově bude hodnotit Pavel Slukašev, trenér České výpravy. Tak jak vy jste viděl výkon českého týmu? Z pohledu medailového úspěchu, tak si myslím, že to je úspěch. Dokážu si říct jednoznačně, že 7 dalších finálových umístění a dalších 11 semifinálových či do 12. místa není špatným výsledkem. Samozřejmě měli jsme tam velkou výpravu a ne každému se výsledek povedl, vystoupení, a myslím, že nám to dalo hodně, že nám to hodně napovědělo v tom, jak se ta naše atletika vyvíjí, kam se směřuje, na kom můžeme stavět nebo na kom bychom měli stavět, a výkony Martinkové, Tabačkové či Štefely můžou být velkým příslibem do budoucna a pravděpodobně tam se musíme zaměřit a dát pozornost na ty mladé, kteří by měli v budoucnosti atletiku pozvednout. Vy už jste zmínil některá jména, přesto kdybyste měl vypíchnout někoho, kdo vás nejvíce příjemně překvapil, kdo by to byl? Já už jsem říkal ty 3 jména, jako abych vyzvihnul jedno jméno, tak to by bylo asi úplně nespravedlivé, protože i třeba Jíchová, která se nedostala do finále, tak předvedla skvělý výkon. Vítek Hlaváč v chůzi, výborný výkon. Takže jako těch výkonů tam bylo více a musíme si všechno zanalyzovat a říct si prostě, jakým směrem posunout tyto závodníky, aby příště byly ještě o kousíček vejš. Naopak se asi shodneme, že jména medailistů překvapivá nebyla, tak jste asi rád, že česká atletika má takové atlety, kteří dokáží pravidelně vozit ty medaile. Přesně jak jste to popsal, jsou to stálice české atletiky, které dlouhodobě tvoří páteř reprezentace, a já už jsem v minulých rozhovorech mluvil o tom, že máme tu páteř bohužel věkově nad 30 let a ten prostředek nám chybí, takže my teď hledáme vlastně ty nové talenty mezi těmi mladšími ročníky. Ukázaly se ty mladší ročníky v dobrém světle, takže já doufám, že budou postupně nahrazovat naše stálice. Děkuju moc. Není zač.